Dobře, takže Ulman nám řekl, že fašisté obsadili celou černou stanici, kam jsme se původně měli dostat. My už jsme se sem dostali, ovšem bez Ulmana, respektive s Ulmanem, ale Ulman nám nemůže nějak extra pomoci. Každopádně, dostali jsme od něj nějakou takovouhle zbraň, ta má na sobě tlumič, takže když někoho budeme zabíjet, tak to aspoň nikdo neuslyší. To se hodí. Aha, a nebo je tady rovnou Ulman, který nás vezme do stanice polic. No, výborně. Pojď sem a odpočin si. Odpočinek je docela potřeba, to se hodí. Dámy a pánové, vzhledem k tomu, že toto už je začátek páté kapitoly a já jsem v minulém díle říkal, že si projdeme akorát na tom povrchu a tedy potom jsem ještě přidal ten bonus v té černé stanici, protože mě nenapadlo, že se vlastně hnedka dostaneme zase dolů, tak si v tomto okamžiku tento díl ukončíme. Stanice Polis je opravdu krásné město, nebo krásná stanice řekněme, ale na tuto stanici se podíváme až dopodrobna v příštím díle, protože dnes opravdu už na to nemáme dostatek času. Dámy a pánové, dobrý den, mé jméno je Tomas a já vás zdravím u dalšího videa na kanále Tomas Hraje. Toto je již sedmý díl z našeho Let's Play Metro 2033. Tak ještě předtím, než začneme, bych vás rád poprosil o takovou laskavost. Vzhledem k tomu, že mám na svém Steam účtu celkem 3 kopie hry Dota 2 a nevím co s nimi, tak vám vyhlásím takovou soutěž, je to v podstatě jenom taková komentářová, vůbec existuje to slovo, zkrátka dobře, napište mi nějaký komentář, proč byste zrovna chtěli hru Dota 2 a já vyberu nějaké dva komentáře a daruji vám ji, protože já opravdu nevím, co s těmi Dota 2 dělat, protože, jak jsem říkal, mám ještě 3 na tom účtu a jako jo, jednu si nechám v záloze, kdyby náhodou, ale ty dvě opravdu, mě to tam akorát překáží a určitě ještě je tady spousta z vás, kteří Dota 2 nemají, i když je pravda, že Dota 2 byla rozdávaná zdarma Valvem a Steamem a všema možnýma korporacema, který tuhle hru distribujou a tak dále. Ale tak samozřejmě, určitě tady může být aspoň nějaký člověk, který Dota 2 nemá a rád by si ji aspoň zahrál nebo jí měl v té takové té pomyslné knihovně. Dobrá tedy, ale teď už se nebudeme zdržovat Dota 2 a budeme se zaměřovat opět na hru Metro 2033. V minulém díle jsme se společně s Ulmanem, nebo tedy respektive ne vyloženě společně, ale dalo by se říct, že spíše sami jsme se sem dostali, ale potom nás sem dovezl Ulman do stanice Polis. Tato stanice je přesně tou stanicí, kterou jsme hledali hnedka od začátku, nebo respektive od prvního dílu tohoto let's playe. Pokud si totiž vzpomínáte na první díl této hry, tak si jistě vybavujete Huntera neboli lovce. Hunter neboli lovec byl náš dobrý přítel, nebo asi ne přítel vyloženě, ale spíše takový idol, nebo já nevím, jak to jinak vysvětlit, ale měli jsme k němu takový určitý respekt. No a když jsme se s ním poprvé setkali, tak nám řekl něco následujícího. Artiome, musím jít na povrch a rozdat si to s pár démony. Pokud se nevrátím, budu mrtvý. Při této příležitosti se prosím tě vydej do stanice Polis a tam jim řekni, že jsem zemřel. Ukaž jim tuto značku a oni poznají, že jsem tě poznal já. Je to ve tvých rukou, Artiome. No a asi takhle to nějak končilo. Pokud samozřejmě si to nevybavujete, nebo si to nepamatujete, nebo jste vůbec neviděli první díl, tak si ho spusťte, teď tam budete mít takovou ikonku ve videu a klikněte na to a on se vám ten první díl automaticky přehraje. A potom se třeba vraťte sem zpátky, a abyste jenom byli v obraze vlastně, co se stalo. No a takže vlastně dorazili jsme do stanice Polis a to je asi to nejdůležitější, co se mohlo stát a teď nebudeme zdržovat a podíváme se, co se bude dít dál, protože by mě docela zajímalo, nebo já už to samozřejmě vím, ale určitě vás zajímá, jak bude příběh pokračovat. Dobro pozdravit v Polis, kapitán Krasnov. Vy k nám izdaleka, da, mladý člověk? Odkuda jméno? On z ВДНХ. Что же он сам говорить не может? Слушай, капитан, парень впервые в Полисе. Тебе лучше не знать, через что он прошел, чтобы донести послание Хантера Мельнику. Так что давай без этой твоей фигни. Ладно, ладно, переодевайся. Вот одежда. Вы можете оставить свою амуницию тут, ничего с ней не случится. Ты передохни пока, Артем, а я разыщу Мельника. Надеюсь, он не на задании. Да, Ульман, и не забудь поскрести себе спинку в химическом душе. Нужно деактивироваться. Да не забуду, не забуду. Забудешь с тобой, как же. А то смотри, двухголовые детишки родятся. Здорово. Идиот. Идиот.
Tak fajn, takže naším úkolem teď asi bude prostě jenom počkat na to, než potkáme Millera, nebo než nás Ullman zavolá, nebo já nevím. Ale jo, je tady ještě něco. Mimochodem, tady ta stanice Polis, to už je vůbec poslední stanice, do které se podíváme. A je to v podstatě poslední místo, ve kterém si něco budeme moci koupit. Takže i hned se podíváme, co se tady ještě nakoupit dá. Tady jsou zase na výběr obleky, ale my máme ten protikulkový, takže ten nemusíme se kupovat nový. A koupíme si něco tady, přece jenom máme dost těch nábojů, potom je začneme používat jako klasickou munici. A co si koupíme? Lékárnička, té máme dost, vrhací nože nejsou potřeba. Kalach 2012, vysoká kadence v kombinaci s vynikající stabilitou, sen každého vojáka. Víte vy co? Koupíme si Kalach 2012, přece jenom, jak už jsem říkal, nemáme, už nikde nebudeme muset něco kupovat, tak proč ne? No a to je tak nějak všechno. No dobře, takže to jsme tady nakoupili a jo, dobrý, už jsou tady, super, takže toto je Miller, s ním se za chvilku seznámíme a toto je Ullman, toho už známe. Все ясно. Спасибо, что сумел дойти. Это почти подвиг. Я созову срочное собрание. Тебя пригласят на него тоже. И ты им все расскажешь. Все члены совета, пожалуйста, соберитесь в зале заседаний. Повторяю, всем членам совета просьба собраться в зале заседаний. Проводи парня в зал заседаний. Невероятно. Артём, не верю, что совет отказался помочь твоей станции. Мне просто стыдно за их трусость. Но Полис еще не все метро. Есть и другие люди, которые встанут на защиту метро от черных. Слушай меня внимательно. Охотники обнаружили сохранившиеся ракетные базы в Московской области. Может, нам удастся привести одну из них в порядок и нанести удар по логову черных. Мои разведчики обнаружили нечто похожее недалеко от ВДНХ. Беда в том, что запустить ракеты можно только из командного центра, который находится где-то в Т-6. Но где, мы не знаем. Но мы хотя бы знаем, где искать информацию об этом. Прямо над полисом, на поверхности, находится гигантская библиотека. Это очень опасное место, но в ней есть тайный военный архив. Нам нужно туда попасть. Ты поднимешься прямо отсюда. Я пойду вперед. Доберись до входа в библиотеку. Я буду ждать тебя там. Да, и вот еще. Возвращаться мы будем не сюда, а сразу на базу Спарты. Мои люди встретят нас там. Tak až jsme znovu na povrchu. Dámy a pánové, toto je potřetí a také naposledy, co se na povrch podíváme, tak si to prosím vás užijte, protože tohle je snad jediné místo, které je opravdu krásné. Nedělám si legraci, je to nejhorší místo, kde můžeme být, to i v tom metře jsem radši, ale nevadí. Jak jste si sami všimli, tak rada, která byla v Polis sjednaná, nás tak jaksi odkopla. Což nám samozřejmě přidělává spoustu problémů, ale na druhou stranu Miller má určitý plán. Teď se vrátím zase do takové minulosti těch dílů. Samozřejmě, pokud si vzpomínáte, tak my jsme byli vysláni Hunterem do stanice Polis jenom kvůli tomu, že potřebujeme pomoc právě naší rodné stanici. Ta stanice je totiž v obklíčení všech různých mutantů a tak dále. No a v podstatě Artyom nechce, aby skončila tak nějak podobně jako všechny ostatní stanice, ve kterých jsme v minulých dílech byli. No a právě proto se tedy vydal do stanice Polis a tam byla právě rada, která by nám teoreticky mohla pomoct. Samozřejmě, ale nás tedy, jak už jsem říkal, odkopla. No a tak si budeme muset s Millerem poradit sami. Já jenom doufám, že tato mrcha mě teď, jo, asi jde po mně, dobře, a já musím nabíjet, jejejejejej, tak to je hnedka docela velká komplikace na začátek, ale teoreticky bychom to měli zvládnout. Přece jenom už jsme ustřílení veteráni a už to víme, jak to tady chodí, tak a... No jo,
Paráda, oni vůbec nevědí, co mají dělat, tak, výborně. Tak, wow, ale musím říct, že ta zbraň, kterou jsme se koupili, je vážně skvělá. Ale ježiš, my jsme bez nábojů, no jo, na to jsem úplně zapomněl. Tak to zase tak skvělé není, no, vezmeme si raději tady brokovnici. No a... Nebo, jako ono by to šlo i použít takhle, že bych podržel R-ko a střílel bych těmi zlatými náboji, ale zase na druhou stranu, když teď ještě máme brokovnici, tak raději budeme střílet tou brokovnicí a na ty zlaté náboje se potom podíváme někdy jindy, protože budou tady určitě jiní nepřátelé, proti kterým je budeme moci použít. Tak jo. Teď nevím, jestli máme skočit dolů nebo ne, počkat, raději se podívám, myslím, že to je M-ko. Tak, Tak, neotálet a rychle dolů. Dobře, no. Jako, no, hele, toho. Vidíte ho? Aj, zlata. Tu máš. No. Jako, musím říct, že jsem se lekl jako prase. Dobrá. Jinak, tedy, kde jsme to skončili? Jak jsem říkal, tak tedy Miller má plán. Protože, pokud si vzpomínáte na ty minulé díly, tak jsme se vydali do stanice Polis právě kvůli záchraně naší stanice. No a jak nás tedy ta rada odkopla, tak si budeme muset pomoct s Millerem sami. No a jeho plán je následující. Vydáme se na povrch, kde jsou ještě nějaké funkční oblasti s nějakými bombami atomovými a tak dále. No samozřejmě prostě byla atomová válka, takže ještě tady to je samozřejmě, že tady nějaké takovéhle oblasti s funkčními raketami jsou. No a my je budeme muset najít. Má to ovšem háček v tom, že tady ty oblasti nebo ty rakety se spouštějí z nějakého určitého místa. To místo se jmenuje... jakoby... Yeah. Jakoby se nic nestalo dvakrát. Budeme se muset schovat. Počkat, já už si myslím, že tady... Tady to je to místo, kde se máme setkat s Millerem. Jo! Dobrý. Nakonec-to. Vot ty kde. A my už volnovali. Pomníš, co nato dělat? Nám nužno popat v vojenné archivy, a ne kde-to pod hlavným zálem. Ladno. Chvátit morozit svě pušky. Pojdem vnútr. За мной, ребята. Данила, стой на стрёме. Мы с Артёмом пойдём проверим зал. Дверь наверху заперта. Открой ее как-нибудь. Долго нам не продержаться. Когда же они угомонятся? Зачем это они охотятся? Да за жратвой. За нами, то есть. Артеме, если ты дверь замчены, найди... Цоже? Йо, так же, оправду, сау замчены. То, цоже? Як я мог некто такле заврить? Co to? Jak se... To neplatí. Dobře. Tak jo. Takže, my jsme se dostali do knihovny. Knihovna je jediné místo, ve které se mohou nacházet plánky s takovým rozpoložením oblasti D6. Oblast D6 je mimochodem to místo, o kterém jsem chtěl mluvit ještě předtím, než jsme potkali právě Millera, ale tak co se dá dělat. Nestihl jsem to, tak to aspoň pokusím se o tom mluvit teď. Oblast D6 je tedy jediné místo, které je funkční, nebo tedy respektive nikdo neví, jestli vůbec existuje, ale právě je tady jediný, je v podstatě ta knihovna je jediný způsob, jak to zjistit, jestli vůbec tohle místo existuje. No a toto místo by
mělo být jediným místem, které dokáže odpálit právě ty rakety z funkčních oblastí, ve kterých ještě stále ty rakety jsou. No a to je tak asi nějak všechno a my prostě budeme muset zjistit, jestli tahle ta oblast vůbec existuje a jak by se dalo teoreticky tu oblast najít a tak dále samozřejmě. Jo, takže ty dveře zavřelo tohle prkno. Zrovna přímo před naším nosem spadlo prkno na dveře. Jo, to dává samozřejmě smysl. Dobrý, Miller přišel a Domilo taky, nebo Domilo se jmenoval, že ano? Jo, já už zase ten můj pamatovák na jména, ale myslím, že se skutečně jmenoval Domilo. Kluci? Že byste mi otevřeli? No to určitě, Millere, prosím tě. Ty jsi takovej komik, ty jo, ty jsi mě pobavil. Ještě bys mě tady nechával, viď, ty. Dobře. Ano, já vím, já rád pochvali, samozřejmě, Millere, děkuji ti. Jo, takže tady zase budeme muset pozbírat náboje po padlých vojácích, budeme takový stalkři a no, teoreticky, kdyby se tady něco dalo sebrat, tak bych to udělal. Tady něco je. Tak. Artyome, koukni na to. O, už běžím, co potřebuješ, příteli? Oh, tady je tohle ještě, dobře. Co ještě? No? Je! Yeah. No, tak na tohle jsem, aby... To bych chtělo plynový masky, pak bychom to necítili. Ale jo, tohle se mi na té hře líbí, že i když prostě je tady tato atmosféra, tak si dokážou ze sebe ti hlavní postavy dělat legraci, no. Ale dobrá, abych se přiznal, tak na tady tu scénu jsem úplně zapomněl a hodně jsem se lekl. Ale nevadí. Artyome, prohlídni ty místnosti po stranách. Jo. Takže očividně jsou tyhle ty stěny, nebo tady ty dveře zase zavřené. Samozřejmě, že jsou. A my budeme muset najít cestu, jak je otevřít. Dobře. To asi půjde tudyhle. Ne, nepůjde. Jo, jasně, na to si vzpomínám. Musíme rozstřílet dveře a teď projdeme. Krása. Tak, co dál? Jo, tady jsou zase nějaké náboje. Dobře, to se hodí samozřejmě. Nabijeme si brokovnici a... Pane bože, tohle místo je tak dezorientativní. Dezorientativní, vůbec existuje tohle slovo? No já nevím. Snad jo, budeme to doufat. Tak. Vypadá to, že se... Jo! Tak, dostal jsem se za dveře a teď už bude snad jednoduchým úkolem otevřít je. Tada! Aha. Tak ne, tak se mi to ještě nepovedlo. To znamená, že budeme muset najít nějaký fígl jak na to. Upřímně řečeno vůbec nechápu, proč třeba... Nešel Miller za náma, ale tak asi je to tím, že je starý a neprotáhne se třeba touhle škvírou. Nevadí. Tak tohle také je zavřené. Co mám dělat? Jo, počkat. Jasně, už si vzpomínám. Bum. Jo. Odlično. Danila, pošli. Это закончится когда-нибудь или нет? Господи боже. Да. Наверное, раньше это выглядело великолепно. Библиотека. Данила, сзади! Отнести его в полис. Прости, но карту тебе придется искать самому. Вот схема помещений. Вход в военный архив находится где-то на первом этаже. Туда ведет дверь, в которой убежал библиотекарь.
Мало времени остается. Скоро закат. Найди архив. Я вернусь, как только смогу. Tak fajn, teď už zase budu moci mluvit. Sami jste viděli, co se stalo. Nějaký hnusný démon napadl naši posádku, no tedy jako posádku, tříčlenou posádku řekněme, nebo naši skupinku, to bude možná nejlepší. A Danilo nebo Domino nebo já už zase nevím, jak se jmenuje, to je zase takové to divné jméno, které se špatně pamatuje. Zkrátka dobře, jeden z našich společníků, protože jedním je Miller a tím druhým je tedy právě ten Domino nebo nějak tak, tak ten byl zraněný, ale stále žije. Ovšem, Miller se o něj bude muset postarat, tamhle vidíme, jak se o něj stará krásně, a bude ho muset dopravit do polis. To znamená, že naším úkolem je najít, jako jinak samozřejmě, nebo spíše jak jinak, tu mapu. Oh, jau, co se děje? Zkrátka dobře, tu mapu budeme muset najít sami. Jo, aha, Ježíš Maria, to je zase tato ta mrcha. Dobře, tak už bych ji mohl trefit, výborně, už jsem ji trefil. Na tady to si mimochodem budeme muset dávat veliký pozor. Jau, co děláš ty? No tak to moment, já jdu pryč, panebože, to jinak nepůjde. Tak, já jsem jenom chtěl říct, že na tady ty mrchy si budeme muset dávat velký pozor, protože ty dokáží docela dost zavařit, když vlastně je nevidíme, tak jako jsem je tady neviděl třeba já. Ale nevadí, pokračujme. Mimochodem, také jste mohli vidět knihovníka, což je vlastně taková ta velká tlustá zrůda, a právě na tady ty tlusté zrůdy, nebo spíše u tady těch tlustých zrůdách jsem předtím mluvil. Tak jo, tamhle zrovna můžeme vidět, já jsem o tom chtěl mluvit a ona zrovna skončila kapitola, takže tohle jsou oni. To jsou právě ty zrůdy, o kterých jsem chtěl mluvit, že na ně budeme moci použít právě ty zlaté náboje. Takže šup do prdelky. To byla injekce, viď, chlape? Ježiš, on ještě žije. No tak jo. Jo, tady to u těch knihovníků vůbec nemám rád. Oni vždycky skočí do té jámy, kterou si udělají v knihovně nebo prostě v nějaké díře. Mimochodem, dokáží dělat díry ve zdi, takže se jich docela většinou bojím. A tohle je upřímně řečeno vůbec nejméně oblíbená, aspoň moje osobně nejméně oblíbená část hry. Ale tak to snad projdeme, ne? Nejsme bojácní, takže respektive nejsme bojácní, takhle to řekněme, no. Ale tak spíše jsme nebojácní, to je možná většinou lepší. A už po mně jde, jo? A on vlastně vždycky dělá přesně tohle. Chodí takhle po mně, snaží se mě plácnout. Já už jenom doufám, že on zase zmizel. Ale počkám, schválně. Protože stejně, pokud mě, jako třeba teď, pokud mě prostě trefí. Ježiši! No tak, už umři, pane bože. No, jsou tady dvě možné varianty. Buď to mě zabije, anebo mi zničí masku. A dobře, takže nestalo se ani jedno z toho. Každopádně, ta maska už je docela poničená a jak tak koukám, tak tady jeden z těch padlých stalkerů má možnost výměny masky, takže to samozřejmě i hned uděláme. A hotovo. Wow, ale už těch filtrů moc nemáme, měli bychom si pospíšit, máme 17 filtrů. To je dobrý na udušení za chvilku. No, uvidíme, jak to dopadne. Každopádně, tady se zase prorazíme cestu, tak ještě jednou. Dobrý, tak, to vyšlo. A budeme si muset prostě dávat velký pozor na ty knihovníky. No, zrovna takhle na tohle, protože já si jich nechci zrovna moc lekat, a když jich je tady zrovna víc ještě potom, jo? Prostě když si jich lekneme. Tak, udělat cestu, dobře, a co se děje? Kde je? Ježišmarja, jsem v pasti. Je, teď jsem ještě větší pasti. Ježišmarja, co mám dělat? Ah, je to dobrý. Řekl bych, že jsem utek. Fú. Tak jo. Tahle ta část hry je taky asi nejvíce lekavá, jo? Nebo spíše nejvíckrát se v ní leknete, takže jenom taková vsuvka. Kok? Jseš tady, chlape? Já ho tady slyším. Wow. Tak jo, budeme se s ním tady muset hrát v tomhle hodně debilním prostoru a úzkém prostoru, a já nevím, co mám dělat. Asi mu takhle vždycky uhnu a jo, takže teď se mě bojí. Ovšem, pokud si na to dobře vzpomínám, tak vždycky, když takhle uteče, tak se mu doplní HPčka, nebo životy, tedy chcete-li, a v podstatě vidíte, zase, bojí se, ví, že umře a skočí dolů. Já nevím, jestli to tak skutečně, ale vždycky, když skočí nahoru, tak se mi zdá, jako kdyby se mu prostě doplnili životy a on díky tomu byl nesmrtelný de facto.
Takže se ho budeme muset nějak takhle tady hýčkat a budeme se s ním tady muset hrát. A nesmíme ho donutit, aby skočil nahoru, no, jenomže to je většinou těžký, protože když mu neuteču nebo nějak neuhnu, tak mě vždycky trefí a... Pane bože! Už je mrtvej, není. Chcípni! Umři! Nevíte náhodou, prosím vás, co je tohle? Jajajajajaj, no tak to byla otočka, tyjo, to byla docela zrada od tebe. Prosím tě, už umři, já nevím, co mám s tebou dělat. Ještě jednou mě trefíš a já ob... Jak je tohle sakra možný? Jo, takže teď jste byli svědky přesně toho, o čem jsem mluvil. Knihovník může udělat takovéhle surprisey. Není to teda vyloženě zeď tedy do stěny, to se omlouvám, to jsem ho trošku přecenil, ale dokáže udělat něco takovéhleho. A upřímně řečeno, takovéhle ty lekačky jsou vždycky nejhorší. Hele, hele, viděli jste ho? On tam zales. No a já už jsem bez nábojů těch zlatých, no vážně bomba, ty brďo. Já nevím, co mám dělat, já jsem úplně beznadějný s tady těma zmetkama. Ale zatím to vypadá, jako by se mě bál, to je teoreticky dobré. dál se nedostanu. A... Co tady, ty brďo, tohle je taky hrozně tmavá místnost, ve které bych se nejradši vůbec nikdy neukazoval, ale... Když se musím, tak se musím, no, tak jako co se rád dělat, že jo? Tak, pokračujeme přímo sem. Aha, takže tudy vede se... Já už jsem se lekl jenom toho zvuku. Jo, takže hele, tady se můžeme schovat. Jau! Tak a dobře, tady to je očividně asi takové, nevím jak to říct, takové safety place nebo něco takového. A dokud neotevřeme tady ty dveře, tak budeme víceméně v klidu a to je, to se vyplatí, to se hodí. Budeme se na to aspoň moci psychicky připravit, že ano. Tak, kde je? Já ho tady furt nějak slyším, ale vůbec nevím jako kde se pohybuje. A řekl bych, že je tady. Jakože tady je, no. Hej. No, nebudeme ho vábit. A půjdeme sem. On ten knihovník je v podstatě pořád jeden, jo, když se to tak vezme, ale nikdy nevíte, odkud na vás skočí a tak dále, no, třeba teď vyskočí tudy, jo. Takže je to takové dosti matoucí. A já jenom doufám, že neprojde těmi dveřmi tady. Yeah! On dokáže tohle, jo, to jsem nevěděl. Au, teď se mi to ještě laguje, to je horší než normální hra. Fuj. Jo, takže teď jsem si možná trošku nadělal problémy, a nebo možná ne. No tak, prosím tě, přestaň. No, já aspoň super vědět, že jsem se konečně dostal pryč z té knihovny. Nebo tedy spíše z těch vrchních pater knihovny. Ale stále jsme se nevymanili z takového toho obklíčení těchto příšer, knihovníků takzvaných. Ale je super vědět, že se knihovníci s těmi lítacími démony zrovna nemají příliš v lášce. Ježiši, co chceš, negre? Opice, tak to je ještě větší negr než normálně. Jo? Dobrý. Podařilo se nám dostat pryč z knihovny, respektive z těch vrchních pater knihovny, od bílých knihovníků. A dostali jsme se do sklepa, kde jsou černí knihovníci, já nevím, co je lepší. Nebo tady, nevím, co je horší. Asi ani jedno z toho. Ale, jako, tyhle černí určitě vypadají daleko hůř, no, to se musí nechat. A tenhle je mrtvý nebo není? Ne, on je živý. Je živý a asi si pochutnává zrovna na nějakém těle. Jo, dobře, já bych ho rád, kéž by to šlo nějak obklíčit, nebo obejít, nebo, já nevím, já se nechci s nima moc dostávat do styku. Ježíš Maria.
Ve hře je taková nápověda samozřejmě a ta nám radí, abychom se přesouvali tehdy, co nás knihovník nevidí. A teď by nás mohl vidět, takže... Jejejej, to je riskantní, to je nechutně riskantní, dobrý. Tady se rozsvítím, abych věděl, kam vlastně jdu. Ale tady je slepá ulička. Ojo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 j
No tak papej, chlape, chlape, tak, chlape, papej. Dobrý, dobrý. Ne, on mě viděl, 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 on mě viděl. Tak, hop. Fuf. Dobrý, tak, od tamhle toho bych měl mít teoreticky klid. Tak, dostal jsem se tedy dál a... Ježiši Kriste. Tohle nevypadá vůbec pěkně. No a je to tady, už o mě ví. Už o mě... To je držka. Tak jo, tak vůbec strašidelně nevypadá, podívejte na něj. Tak jo, tak teda jako jo, ten jeho vzhled vypadá docela strašidelně, ale když se, když se podíváte na jeho obličej, tak vám už strašidelný vůbec nepřijde, protože jako taková černá zruda s tak krásnou červenou papulkou, no tak jako to byste se mu nesmáli. Hele, počka, tady je, koukejte. No jo, chlapek jeden. Ale zajímalo by mě docela, z čeho se to zmutovalo, jestli to je opravdu nějaká opice zmutovaná, nebo vážně vůbec netuším, ale jako opice se to docela chová. Má to prsty, má to nohy, vypadá to tak docela, má to docela i stejný, takový hlas, jako jo, vydává to poměrně stejné zvuky, jako taková gorila třeba, skáče to úplně stejně jako opice, chová se to podobně jako opice, podle mě by to mohla být nějaká taková ta gorila, nebo něco takového, wow! Ale dělá to stejné karate jako tě bílí. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Umři, prosím tě. No tak, no tak, no tak, no tak, já už vážně nevím, co zase s tebou. Chlape, prosím tě. No, prosím, vidíš, já jsem tě i prosil, tyjo, to se jen tak nestává, aby tě Tomasu něco prosil. Ale vážně, mohl by si umřít. Mohl by si umřít. Ale jako já chápu, že se ti nechce, ale jako mě by se to docela hodilo. Ty vole. A já jsem zase v pasti, já jsem zase v pasti, já jsem zase v pasti. No, tak jo, myslím, že jsem našel cestu asi do další kapitoly, nebo do konce této kapitoly, a nebo taky ne, nebo taky ne, a tamhle to, jo, to spí, jej. Takže hlavně potichu a nevyruší to ze spánku, zasneme ještě a pšššt, pšššt, a jej, dadej. Klimbej, spinkej, utíkej. Tak, dobrý. To by, ne, ježiši. Tak, to by, au, on mi zničil stůl, na kterém jsem předtím byl. No, dobře. Tohle je jedna z nejvíce debilních situací, ve které jsme mohli být. Pane bože. Střílím do tebe celý zásobník, prosím tě. Ještě jednou celý zásobník, pane bože. Umři. Umři. A jsem bez nábojů. Dámy a pánové, já jsem vzbudil knihovníka, ale to vůbec nevadí, protože toto jsou dveře do knihovny, ve které se nachází papíry D6. Super.
Я нашел планы D6 и карту командного пункта. Но мельник все... Артём, у тебя получилось. Я не сомневался. Нашел что-нибудь? Давай к нам. Ну и куда мы двинем теперь? В храм. Артём, помнишь Хана? Это он нам помог тебя разыскать. Хотя я так и не понял, как он это сделал. Может, музон врубим? Танцуем сегодня, мы с тобой танцуем. Конечно. Прокатимся в Будапешт. Ну вот мы и прибыли. Вот он, первый и единственный форпост человечества в этих местах. Внешняя база Спарты. Глядись пока. А я посмотрю, что за бумаги ты там нашел. Ani byste nevěřili, jak jsem strašně rád, že už jsme od těch knihovníků pryč. Pane bože, má nejméně oblíbená část hry je za námi a teď už se můžeme jenom radovat, protože jsme se dostali s pomocí Millera do Sparty. Ano, slyšíte správně, Sparta, to je další stanice. Ovšem pozor, není to stanice jako taková. Je to totiž lidská základna a co to znamená? Je to vůbec první budova, kterou obývají lidé na povrchu. Samozřejmě, protože v tom metru a v podzemí už jsou lidé opravdu skutečně velice dlouho, tak se někteří už rozhodli, že prostě si něco postaví, něco se pokusí obydlet a Sparta je jedinou základnou, která prozatím takhle funguje. A my jsme se sem samozřejmě jak jinak, když už jsme tady, dostali. Takže, teď máme na výběr, buď to se půjdeme vlastně sebrat si, co chceme, protože tady máme na výběr opravdu mezi velkou škálou zbraní, ovšem já si myslím, že jsme na tom velice dobře. Tohle jsou nějaké pumpovací zbraně, i když ne, tohle není pumpovací zbraň. Počkat, tak to si budeme muset vyzkoušet. Jo, to je pumpovací zbraň, no tak to si raději vezmeme zase zpátky tohle. Ale jinak samozřejmě všechno, co můžeme, si sebereme, protože tady jsou filtry, tuším, ale filtry už nebudou zase tak nějak moc potřeba. Ale samozřejmě, co se hodí, tak to si vezmeme. Musíme to tady celé počorovat. A já si myslím, že je to tak nějak všechno. Jenom si zkontroluji ještě náboje a těch teď máme taky až příliš, protože skutečně. Tohle je prostě základna, jak má být. Dokáže nás připravit a co nám říkáš, chlape? Jo, tohle v metru neseženeš. Jasně, dobře. Já ti věřím samozřejmě. Tady to všechno jsme už v metru dávno měli, chlape. Hele, tady si dokonce vezmeme ještě nějakou brokovnici s bajonetem. To je v podstatě jenom upgrade té naší staré brokovnice, takže to se hodí. A jinak asi už to máme všechno. Filtru, myslím, máme taky dostatek, takže výborně. Teď se ještě půjdeme podívat sem, co tady koumají. A řekl bych, že asi nepřišli prozatím na nic. Oni spíše zkoumají ty papíry D6, které jsme našli. Fajn, tak jo, půjdeme sem nahoru, protože to je vlastně místo, kde se máme setkat s Millerem. Tak pojďme. Wow, poznáváte ho? To je Chán. Mimochodem, díky Chánovi nás právě Miller našel. Takže neopustil nás. Je to super, protože vlastně díky němu jsme ještě stále živí. A pokud si na Chána vzpomínáte... Prosím tě, Millere, co mi zase říkáš? Pokud si na Chána vzpomínáte, tak to je právě jeden z těch chlápků, kterého jsem nerad opouštěl. Ale co se dá dělat? Opět se s ním shledáváme. Vítej, příteli. Ne očin ty polezné bumagy. Все намеки, хотя вход в D6 тут обозначен.
Значит, нам туда дорога. Ты готов? Aha, a nebo tohle je Miller. A tohle je Chan. Jasně, já jsem si je splet. Dobře, takže celou dobu jsem básnil v podstatě o Millerovi. Samozřejmě, tohle je Chan. Ahoj, příteli. No to máš pravdu. Co nám řekneš ještě? Co budeš dělat? Já nevím, já kdybych uměl mluvit, tak ti to řeknu. Převracíš se v ochotníka. Обдумай свой путь еще раз, Артём. Как знать, куда он тебя приведет. No, začíná se s tebe stávat hraničář. Já bych rád mluvil, já nechápu, proč třeba Artemovi nepřidali hlas, protože on si vlastně v takových těch fázích mezi hrou povídá sám se sebou, ale že by mluvil nějak jako s postavama ve hře, to vůbec. To prostě mlčí vždycky. Ty gotov? Ну, как тут у нас дела? Все готово, Ульман? Вот! Дров наколол. Володя? Все снаряжение готово. А вы, ребята? Готовы? Тогда по коням. Это подвалы старого храма. Давай, забирайся. Отлично, пора и печку растопить. Темный туннель. Грохот колес. Если верить карте, в Т6 ведут несколько путей. И ближайший к нам через Киевскую. Попробуем пробраться этой дорогой. Киевская? Я про эту станцию нехорошие вещи слышал. За Киевской раньше была еще станция Парк Победы. Была война, и киевляне завалили туннель к парку. Ходят слухи, что люди с парка не погибли. Но и людьми быть перестали. И еще там видели какую-то хрень. Что-то вроде тумана. Ерунда полная. Разумеется. Кто в такое поверит? Володя в этих туннелях всю свою семью потерял. И не помнит, как это случилось. Что случилось? Артем! Эй, с Артемом что-то творится! Артём! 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 Давай ещё на шатыря. Давай. Очнись, Артём. Очнись. Слава богу. Он приходит в себя. Убери свет. Ты его слепишь. Артём, всё в порядке? Дьявол тебя дери. Ну ты нас и напугал. Что это было? Ты можешь встать на ноги? Мы приближаемся. Вот и гермозатворы. Отлично. Тормози. Черт, у меня от этого места мурашки по коже. Боря! Проверь ворота. Пульт управления разнесен в щепки. Все провода перерезаны. Я знал, что не может у нас выйти все так гладко. Володя, доставай инструмент. Будем открывать гермозатвор. Артём, стой здесь и прикрывай нас с тыла. Тут всякое может случиться. Поглядывайте за тылом, ребята. Так, Володя, найди схему первого блока.
Dámy a pánové, toto už je začátek 6. kapitoly. Vzhledem k tomu, že v každém díle se podíváme vždy jenom na jednu kapitolu, tak se s vámi pro tuto chvíli budu muset rozloučit. Já vám děkuji za to, že jste zhlédli toto video a jak jste si mimochodem také mohli všimnout, tak se nám opět do hlavy dostali nějací ti démoni nebo ti ta černá stvoření nebo zkrátka dobře ta další generace lidí. Já jsem prozatím je neposlechl a nešel jsem za nimi a zůstal jsem stát na místě. Potom jsme se tedy probrali a normálně zase hra pokračuje. Ovšem v příštím díle se podíváme na to, jak by to dopadlo, kdybychom šli právě za těmi černými démony nebo za těmi černými stvořeními a tak dále a tak dále. Takže prozatím se s vámi ale budu muset rozloučit, takže dámy a pánové, já vám děkuji za to, že jste sledli toto video. Doufám, že se vám líbilo a pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem či odběrem, ale to je pouze na vás. Já se na vás budu těšit u dalších mých videí a doufám, že se u nich všichni sledáme. Prozatím se mějte krásně a ahoj. Teď mi to nedělá, prosím. Budeš zpravdala podoška, když to bude. Ne, já nechci. Já nechci. Brutalita.